Takže čau, já jsem Retro a je tu teleshopping. Takže já bych vám chtěl představit moji krabičku. To je krabička. A chtěl bych vám od ní něco říct, že jste si ji mohli koupit. Vejde se do ní úplně cokoliv. Vejde se do ní třeba tahle čepička od takového indiána. Víte, můžete to jít zavřít. Můžete to vyhodit. Co se mi na té krabičce líbí nejvíc. Může se zatvírat a otvírat. Koukejte na to. Je úplně zavřená, kámo. Nic z toho nevypadne. A je to úplně nejlepší vynález, jaký jsem kdy viděl. Je úplně nerozbitná. To vám musím říct. Co je úplně nejlepší, je od Číňanů a stála mě 89 korun. To je úplně nice. Jak jsem říkal, úplně nerozbitná. Když ji budete chtít jakože roztrhnout, nerozbitná, tak nic. Když zaplatíte tohle tu krabičku a zavoláte do 3 minut, můžete dostat i takového krásného indiána. Zdarma, gratis. Je to nejlepší obchod, jaký jsem kdy zažil. Ale když si objednáte i tohle jako dárek, tak můžete získat i tohle z toho robota, který nic nevydrží, je taky od Číňanů. Takže v pohodě. Opakuju, tato krabička je nerozbitná, jak jste viděli, od Číňanů za 89 korun, za pouhých 89 korun krabička. Takže velmi výhodné, to si musíte koupit. A k té krabice už bych vám nic neměl co říct. Takže asi čau. Takže to byl můj teleshopping na moji krabičku, jak jste viděl, úplně nerozbitná. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, případně sdílej. A já se těším na další video. Tak čau.